Jsou vaše nohy neustále unavené a nateklé? Trpíte častými bolestmi nohou a problémy s krevním oběhem? Představujeme Comfisox. Nová třída v oblasti kompresních punčoch, které jsou jemné a osvěžující. Patří mezi nejpohodlnější kompresní punčochy na trhu. Snadno se oblékají, jen do nich vklouznete a zapnete. Kompresní pohodlné punčochy Comfisox zvyšují cirkulaci krve a snižují otoky. Pomáhají vám od bolesti a nepohodlí. Tradiční kompresní punčochy jsou nepohodlné a těžko se oblékají, ale Comfisox si díky zipu, který neskřípne po košku, snadno oblečete i vysvlečete. Prostě je zapnete a hned se vám uleví. Hodí se pro všechny velikosti a nemají špičku, takže vaše nohy jsou jako v peřince a svěží. Podívejte, dokonce můžete nosit sandály, to vám skoro žádné jiné punčochy nedovolí. Pohodlné Comfisox pomáhají od únavy, uklidňují, masírují a povzbuzují vaše nohy po celý den i noc. Comfisox mi pomáhají od bolesti a zlepšují krevní oběh. Jsou opravdu pohodlné. Comfisox můžete nosit se všemi typy bot. S mokasínami, lodičkami, teniskami a dokonce sandály. Vypadají jako obyčejné punčochy, takže vůbec nebudou nápadné. Dopřejte svým nohám úlevu od bolesti po celý den, každý den. Prostě zip sem, zip tam. Bolest je pryč s Comfisox. Zavolejte na číslo, které vidíte na obrazovce a objednejte si své nové Comfisox v tělové barvě přímo během našeho pořadu na našem webu. Zbavte se bolesti nohou a chodidel po celý den, každý den. Pošleme vám dva páry za tuhle nízkou cenu, kterou právě vidíte na obrazovce. Zavolejte nebo objednávejte po internetu. Poté, co jsem začala používat Comfisox, se cítím mnohem mladší. Nic mě nebolí, nemám křeče, mohla bych tancovat celou noc. Mám prostě spoustu energie, je mi skvěle. Můžu je nosit se šortkami, můžu je nosit na běhání, na tenis, se sandály. Zbožňuju Comfisox. Comfisox okamžitě stišují bolest a snižují otoky způsobené dlouhým stáním na podpatcích nebo sezením u počítače nebo u stolu v kanceláři. Hned ucítíte rozdíl. Přidejte se k těm, kteří si už užívají lepší a pohodlnější život. Už nemusíte trpět bolestí nohou a chodidel, protože teď jsou tady Comfisox. Skvělé a pohodlné kompresní punčochy, které uklidňují, masírují a vzpruží vaše nohy a chodidla. Kompresní technologie Comfisox používá na podporu cirkulace a snížení bolesti a otoků postupný tlak. Tím vašemu kroku vrací energii a elán. Je čas zkusit Comfisox, jedny z nejpohodlnějších kompresních punčoch, díky kterým budete vždy svěží a v klidu. Hlavně se snadno oblékají. Není to nic složitého. Mají zip, je to fakt jednoduché. Nezhrnují se, jsou stále na místě. Jsou vážně pohodlné. Co mě nejvíc překvapilo na Comfisox, bylo pohodlí. Mají všechny výhody kompresních punčoch, ale snadno se oblékají a můžu je nosit celý den, moc se mi líbí. Comfisox jsou maximálně komfortní, snadno se navlékají a zapínají na zip. A navíc jsou moje špičky volné, takže mi není takové teplo. Je to pohodlnější a dokonce můžu nosit sandály, což je super. Comfisox mají skvělý design bez špiček, jsou z prodyšné látky, takže jste stále svěží a v pohodě. Díky zipu, který neskřípne kůži, se snadno oblékají a vysvlékají. Comfisox zlepšují cirkulaci krve, tedy stimulují nepohyblivou krev a tím ulevují od příznaků křečových žil a zadržování vody v těle. Ideální pro uvolnění nateklých kotníků a chodidel při dlouhých cestách v letadle. Noste Comfisox doma, v práci, na cvičení nebo jen tak venku. Jsou nenápadné jako klasické punčochy, takže si jich nikdo nevšimne. Absolutně nejlepší punčochy, jaké jsem kdy měl. Volnost, to je slovo, které mě napadá. Můžu se sebrat a jít. Zbožňuju svoje Comfisox. Nyní si můžete užívat všech výhod kompresních punčoch a pohodlí bavlny. Vyzkoušejte Comfisox. Zavolejte na číslo, které vidíte na obrazovce a objednejte si své nové Comfisox v tělové barvě přímo během našeho pořadu nebo na našem webu. Zbavte se bolesti nohou a chodidel po celý den, každý den. Pošleme vám dva páry za tuhle nízkou cenu, kterou právě vidíte na obrazovce. Zavolejte nebo objednávejte po internetu. Můžu tyhle punčochy nosit pořád, ať už odpočívám nebo pracuju nebo někam jdu. Prostě je nosím všude, hodí se ke všem typům bot. To, jak Comfisox vypadají, že nemají špičky, je prostě skvělé, protože můžu nosit sandály. A navíc je fajn, že mají zip, takže se snadno oblékají a zapínají.
Nikdo ani neví, že je mám na sobě. Skvěle sedí a mám v nich dobrý pocit. Je čas zkusit ComfySocks, jedny z nejpohodlnějších kompresních punčoch, díky kterým budete stále svěží a v pohodě. ComfySocks jemně svírají nohu a podporují lepší cirkulaci krve a její návrat do srdce. Pomáhají předcházet zadržování vody, snižují otoky a bolest. Nyní si můžete užívat všech výhod kompresních punčoch a pohodlí bavlny. Tohle jsou ComfySocks. Myslím, že ComfySocks mají tu výhodu, že zmírňují otoky, které vznikají v důsledku dlouhého stání na nohou anebo sezení v autě. Lepší cirkulace krve vám zkrátka přinese celkově lepší stav. Budete víc fit a mít víc energie. A tohle všechno nabízí ComfySocks. Hned jak si oblečete ComfySocks, pocítíte rozdíl. Nohy se prostě cítí mnohem pohodlněji, jako by otok zmizel, jako by krev najednou zase správně proudila. To se mi vážně líbí. Mám najednou tolik energie. A co se týká pohodlí, ComfySocks jsou absolutně neporovnatelné s jakýmikoliv jinými punčochami. Vyčerpává vás bolest nohou a chodidel? Máte plné zuby otoků a každodenní neustálé bolesti? Pak potřebujete ComfySocks, efektivní kompresní punčochy, které ulevují od bolesti, zlepšují průtok krve a dodávají vám energii. Vyzkoušejte řešení, díky kterému si stovky lidí užívají pohodlnějšího života. Nemusíte už trpět bolestí nohou a chodidel, protože nyní tu jsou ComfySocks. Lehké a pohodlné kompresní punčochy, které uklidní, namasírují a vzpruží vaše nohy a chodidla. Kompresní technologie ComfySocks používá na podporu cirkulace a snížení bolesti a otoků postupný tlak a vrací vašemu kroku energii a elán. Tohle je vaše šance, objednávejte již dnes. Znovu svoboda. Zbožňuju své ComfySocks. Moje tajemství zdravého života je správná strava, yoga a ComfySocks. Zavolejte na číslo, které vidíte na obrazovce a objednejte si své nové ComfySocks v tělové barvě přímo během našeho pořadu nebo na našem webu. Zbavte se bolesti nohou a chodidel po celý den, každý den. Pošleme vám dva páry za tuhle nízkou cenu, kterou právě vidíte na obrazovce. Zavolejte nebo objednávejte po internetu.